Takže čau čau lidi, zdravím vás u mého druhého dílu ze hry Minecraft 1.7.2 a dneska jsem vám slíbil, že že si přestěhujeme a budeme stavět domek normální, ale ne takový útulnej domek. Je normální. Tak, a my tady musíme zajít teď creepera. Já jsem to věděl. Protože jsem měl kamenný meč, já jsem ještě jednu ráno bylo možná dal. No, v první díle jsme zabrali kráví, maso a my se asi odstěhujeme. Musím se najít, aby žili. Vlastně už mám plno. Takže se odstěhujeme s bohem domečku. To přežijeme. Tak. Těžíme a 8 víc dřeva natěžit. Kolik mám? 8? Jenom 8 dřeva? Co jdu natěžit? Tyjo, tady je to houští, ty vogo. To já nesnáším. Tak. A ve třetím díle budeme je asi dolovat. Asi spíš možná určitě ve třetím díle budeme dolovat. Tak. No ještě pojede dřevo. Tady ten malý stromky jsou. A když budete sekat strom, tak může spadnout jabko, to víte. No to je takové květinky sami. No tak to tady někdo poházel. Někdo byl. Kráva. Co utíkáš, že jsem ti z něho dělal? Jestli si se bochnu dveří, takové brachán. Takový rachocený. Tak. A sleděžíme ještě trochu dřeva a můžeme si někde postavit takový malý baraku. Lepší než bydlet někde v jeskyni. No to nebylo jeskyně, to bylo takový jako kdyby podobný jeskyně, jako kdyby, já nevím, jak to mám říct. Tak to bych bydla. Někde tady se ubytujem, no. Jak to vidím, tak někde tady se ubytujem. A zpracujem. Ještě stále něco. Jo, my se ubytujeme asi tady. Tady. Já tady asi. Tak, to. Takhle. A ve třetím díle budeme dělat tu farmu. A možná i v tom díle jsem vlastně říkal, asi v tom díle ještě budeme dělat farmu. 4. To nevím, snad než spadne. Co za 4, ne? Raz. Měly by to být 4. Nebo 5, tak to nevadí. Nevadí, že 5. Vyklidit, co to musím. Ale to nezavazilo. Tak, teď máme. Raz, 2, 3, 4, 5.
Raz, dva, tři, čtyři, pět. A to nevyseká. Teď zvětšíme. Tak, nejde tak velký barák. Akorát uděláme. Můj brácha teď nevím, co dělal. Takový malý dům, takový ne zas tak velký, ale máme blízko kráv a tak. To je dobrý. A teď to lehlo trochu. Sakra, nenaštvalo. Co vám to nevadí. Tak, já to neudělám, s tím to dřevo vystačí. Střechu děláme takovou asi normální. Mně se nevystačí, budu muset pak natěžit dát taky další dřevo. A to se netrefil vůbec. Moje dřevo. Aha, já jsem to viděl. Vlastně těžit další dřevo. Aspoň dělat ještě. Jenom tady toto dubový dřevo těžím. Zatím, mně se asi nejvíc líbí teď. Břízovi se mi moc ani teď nelíbí. Líbilo se mi, ale nelíbí se mi teď moc ani. Můžeme se ne? Tak. Musím se zpracovat, tak 50 něco bych měl mít. 60, no. To je co dobrý. Já se mi trefí ty vogo vůbec. Kurňa, já jsem dneska křivej. A ty mají plný té blbý. Se chtěl být admin. Majte, až dokončím video, tak bude tak, přes 10 dílů to bude určitě. Budu natáčet možná i víc než 10. Určitě. Ale budu jinak natáčet jenom nebo Minecraft, ale v 5. díle nebo možná ve 4. budu dělat i v 6. díle si budu asi natáčet s nějakýma texturepakama. Texturepek, budu natáčet asi s nima. Si dělat 2, ne? Já jsem blbej. Jsem nechtěl vůbec. Já myslím, že tady něco položit. No sám se na takové to. Ne, to je hnusný takhle. A do popisku videa dám jeden dobrý texturepek. A do popisku videa.
A pardon, já jsem nevěděl, že jenom 10 minut natáčím. Jsem to zapomněl, takže se nesmím ničeho bát. A toto video budu muset asi ukončit. A se to teď hned ukončit. Ale v dalším videu budeme těžit kamen a tak. A železo. A v příštím díle čau čau.